poprvé jsem byl jako překvapený, že mě požádali o to, jestli bych přišel. A pak jsem se samozřejmě těšil. V jednu chvíli zahrála roli i hodně velká nervozita toho, co přijde, ale tu show mám rád a samozřejmě, když vyjde čas a sedím u té televize, tak se na to rád podívám. A pak se to vyvinulo v to, že jsem se hrozně těšil a teď tady sedím, takže uvidíme, co mi to přinese. Ale vím, že to je zábavná show a snad se nějak zasmějeme. Ach, doufám, že ne na žádný skandály, jako těch jaký pár bylo, ale už jsme rozumnější a ten divočejší život už mám za sebou, takže snad si popovídáme o nějakých těch příjemnějších věcech, o těch hokejových a o tom, jaká byla třeba kariéra hokejisty a hokejisty finál. A nebo o tom, jaký je život po hokeji, to by myslím, že by bylo úplně ideální a fajn. Ta show je zajímavá v tom, že on je prostě silný v tom, co dělá a umí reagovat na všechny vlastně ty otázky a odpovědi těch lidí, co si sem přijdou sednout a bylo by fajn třeba si to vyzkoušet i v obráceně, jakože bychom ho vzali na led, jo, z mého pohledu a vidět, jestli by si uměli s tímhletím poradit a jakou zábavu by on v tom našel. Samozřejmě, jo, to nejde schovávat réma. Je to zase něco nového, jiný post, i když teď už vlastně jsem před kamerou párkrát byl v té uplynulé sezóně extraligy a chodil jsem komentovat hokej do televize, takže tu kameru nějak člověk začne jinak vnímat, než když jsem byl na ledě a potom ty rozhovory. Ale samozřejmě tady se odehrává trošku nervozita, ale i na tu druhou stranu se na to těším a doufám, že to bude zábava.